Začíná unikátní televizní životopis o herecké legendě a mistrovi humoru, herci Jiřím Sovákovi. Dnes v unikátním televizním dokumentu o Jiřím Sovákovi uvidíte, proč se ženil celkem třikrát a osudovou se mu stala až jeho třetí, o mnoho let mladší manželka Andulka. Ve své přímočarosti mě šokoval a zároveň přitahoval. Z prvního manželství měl Jiří Sovák syna, též herce Jiřího Šmicra. Co se stalo, že vztah otce a syna byl na bodu mrazu? Proč spolu do konce Sovákova života nepromluvili? Dokonce jsem já pojal takový určitý podezření, že já mu Jirku Šmicra, teda jeho syna, nahrazuju. Politicky se nikdy neangažoval, přesto se nebál vyslovit svůj názor, který vždy schoval do unikátního vtipu. On když narazil na blbce, tak mu sdělil, že je blbec. Ke konci života ho pohybově velmi omezila těžká autonehoda, kdy dokonce hrozilo, že už nikdy nebude chodit. Jeho odvážejí na lůžku, ví, že ho budou operovat. Já zápasím se slzama a říká: Andulko, buď klidná, všechno dobře dopadne. Osudnou se mu stala další zlomenina, kdy mu při pádu na terase praskl krček stehenní kosti. Byla to pocta, že jsem jela pro tu urnu a vezla jsem ji do té jeho milované chatičky k jeho milované ženě a no, to přeci měl samozřejmě dělat jeho syn. Dívejte se na vyprávění manželky Andulky, kolegů a přátel v nejucelenějším televizním životopisu Jiřího Sováka. Vážený televizní diváku, můžete klidně ležet, nevyrušujte se, my vás stejně nevidíme. To my jenom tak děláme, my to umíme, dělat jako, že vás nevidíme. Jiří Sovák, vlastním jménem Jiří Šmicr, se narodil 27. prosince 1920 v Praze na Bojišti do rodiny pražského hospodského. Jak říkal mu Vladimír Menšík, hele ty, piš si tam, že jsi živnostenského původu. A on říká, to jsem ty blbče, ale my jsme restauraci u Rudé hvězdy. Spolu s bratrem Láďou a mladší sestrou Zdenkou prožívali nádherné prvorepublikové dětství. Později se Jiří na otcovo přání učil v Kladně číšníkem. V mládí jej kromě sportu zlákala i herecká múza, s čímž jeho tatínek nesouhlasil, o to více jej prý podporovala maminka. Já jsem měl poprvé silný zážitek, když jsem v Kostelci, bylo mi 3,5 roku, recitoval táto, mámo, v komoře je myš. On vyprávěl kouzelně o svém tatínkovi a třeba Miroslav Horníček to od něj neustále požadoval, aby o něm vypravoval. Ty jsi chtěl vzpomínat na tatínka? No ne, já ani nechtěl na to tak vzpomínat jako ty. Třeba on zpravoval kliku v kuchyni, abych ho tak nějakým způsobem demonstroval. A povídá, hele ty, Jiříku, no tak to, nech to blbnutí, pojď sem, vem to, tadyhle to, jo, a já nevěděl co, tak jsem vzal, tadyhle to, vem, kleště, pojď sem, tadyhle, z téhle strany, ale ne, takhle dít ruku, blbče se jdeš. Podle toho, co o něm vyprávěl, jsem přesvědčená, že si byli charakterově velmi podobní. To znamená oba cholerici, oba byli velcí, oba měli tu převahu mužské síly a samozřejmě se tito dva lidé museli nutně dostávat do střetu. Můj otec byl trošku spontánní, až trošku jako cholerický. Ano. Tak, jako ty, jako ty. Ale tak mám na tam prsty. A jo, dobře, dobře. Dibrič. No, já si jsem přišel léčit nervy. Byl ovšem přitom velice roztomilý, takže... Jako ty. Na zdraví. Na zdraví. Narodil se jako Šmicr Jiří, ale říkal mi, hele, ono to tak zní podivně, jako že jsem napůl Žid a napůl Němec. To jméno se mu nelíbilo, říkal, do divadla úplně nemožný, takže přemýšlel někde u piva a řekli, co bych tak byl, Sova, napřed řekl Sova. Nebudu Sova, budu Sovák, ale vymyslel to sám a byl Sovák. Za války byl Jiří Sovák totálně nasazen v košířské Valtrovce, kde po celé dny tahal těžké kusy železa. Po večerech účinkoval v kabaretním divadle Živé jeviště, kde spolu s ním začínali i Martin Růžek a Jaroslav Štercl.
Roku 1941 absolvoval dramatické oddělení Pražské státní konzervatoře a následně se živil jako úředník v pojišťovně a skladník. Já jsem nepoznal stejně pojistku od požáru, od vloupání. Oni byli strašně zdobený, ty pojistky. Ano. Zlata tenkrát, jo. Takže to požár a vloupání jsem nikdy nemohl v tom fofru najít. Jako dítě neuvažoval o tom být hercem, ale už jako velice mladý kluk začal hrát ochotnické divadlo. V roce 1943 nastoupil Jiří Sovák na profesionální hereckou dráhu. Hrál také v Třebíčském horáckém divadle nebo během prezenční vojenské služby působil v armádním uměleckém souboru Víta Nejedlého. Zde se také setkal se svým pozdějším celoživotním kamarádem Miroslavem Horníčkem. Následně hrál u Emila Františka Buriana a v roce 1952 přešel do divadla na Vinohradech, které se v tu dobu jmenovalo Divadlo Československé armády. Na Vinohradech hrál krásný velký role s neuvěřitelnýma historkama. Já tam hrál parašutistu na ohně na horách. Tam byl takový prostě signál na švermu a říkali, zastavte, umřel nám soudruh. A teď to došlo až ke mně a já jsem zavolal, zastavte, umřel jim soudruh. Když ho vyslýchali, tak říkali, prostě Sováku, jak je tohle možný, co to je? On říkal, já jsem do toho chtěl zapojit i celou Národní frontu. Včetně nestraníků, nejenom komunisty. On hrozně zlobil. Byl tam mnoho let a dostal potom lano z Národního divadla. Nechtěl tam moc jít, ale říkal, a to mě uprosila moje maminka, která to tenkrát měla jako, to je něco chlapče, Národní divadlo. Začali jsme zkoušet Lucernu. Já jsem mu v té době samozřejmě říkal mistře. A v té době ještě taky platil takový úzus v Národním divadle, že kandrdasové, kandrdas umí to, což je z němčiny, prostě do šatny vůbec nebyli připuštěni. Chodili se líčit na záchod nebo... A Jirka za mnou přišel a to se nedá reprodukovat doslovně, jak to řekl, ale řekl, vykašli se na všechny ty národní umělce, pojď ke mně do šatny, tam je sranda. Tam seděl František Filipovský, Bohoušek Čáp, Jirka Sovák a já. A to je jedno z nejkrásnějších období vůbec mého života. Sovák byl strašně zarytý Čech, to byl vlastenec až za hrob. Nikdo mu nesměl nikdy sáhnout na českou klasiku. A divadlo miloval jako takový symbol, jako to, co ten národ dokáže, přestože je nás málo. První výrazná role Jiřího Sováka byla zásadní role v Plaveckém Mariáši. To byla zase taková ta 50. léta budovatelské filmy o tom, jak staří plavci pomůžou budování socialismu. Já tam hrál něco jak ředitele Píly, nebo co to bylo, já nevím do dneska. Až to bylo u vody, ten barák, já jsem vždycky vylezl, kouk jsem proti proudu a řekl jsem zase nic. Pořád nic, teď něco plave. A to jsem udělal za celý film třikrát, takže jsem byl dopoledne hotov. Pořád nic, pomalu, aby jsme vyvěsili prápor, když z kameniček připlave kus dřeva. Povídám sakra, ale tohle to není možný, já mám tady na 14 dní smlouvu. A Wasserman, režisér, trvej na tom. Tak jsem na tom trval a oni zase trvali na tom, že tam musím těch 14 dní jezdit. Ale to mě udělali velkou službu, protože jsem 14 dní v noci po představení jezdil s Plachým, s Marvanem, s Fialou, no prostě s těma těma starýma bardama, kterých jsem si nesmírně vážil. Po těch večerech a v pauzách natáčení se hodně povídalo, hodně pilo, hodně vtipkovalo a Jiří Sovák se v jedné z těch pauz neudržel a říkal, až umřete Marvanovi, tak kdo tady po vás bude tu srandu dělat? Trošku neúctivé, vzhledem k tomu, kdo byl pan Marvan v 50. letech. A ten Marvan se vůbec neurazil a povídá, no kdo, přece vy. On už odhadl vlastně ten potenciál toho Jiřího Sováka, který posléze získal, my tuším, že Menšík mu dal tu nálepku Král fóru. Takže on už tehdy to poznal na samém začátku Sovákovy kariéry, kdo Sovák je a jaký potenciál něm přijímá. Nejvíc si považoval samozřejmě filmu, který točil s Martinem Fričem. To bylo bez diskuzí. Takhle divná nemoc. A co tohle? Vypadá to jako housen. A zatím je to carborundum sequestru. Ne. Celý život říkal, mak mi neměl odejít nikdy. To byla jeho kotva, jeho opora, jeho idol. A jestli pak udělal poslední pořízení? Prány boží. Ne!
A jestli jako bych měl charakterizovat nějakým způsobem herectví Jiřího Sováka, tak on měl mimořádné hlasové dispozice. Vybavuji si třeba, jak hrál ředitele školy, takového pokritického, úlisného ředitele školy, takové moderní pohádce Vojtěcha Jasného, Až přijde kocour. A to je nezapomenutelná role, co on tam s tím hlasem dokáže, klobouk dolů. Protože otázka našich požadavků dále nestojí na úrovni. Je třeba... A Žulinka stále tak pilná. čau. Já myslím, že jsme se s Jirkou měli moc rádi. Ty jsi ale pitomá. Jirka, stejně jako Menšík, své texty, ale nejen své, ale i mé, když to byl dialog, cizeloval, přepisoval, vylepšoval. Že se nestydíš! Lenko, prosím tě, přestaň mi organizovat život. Přišel ráno do ateliéru a hned mě zavolal a řekl, hele, tohle to se během chvíle naučíš, jo? Takže oni mě vlastně nutili, abych neříkala ten text automaticky, protože jsem byla hrůzou bez sebe, abych to teda všechno řekla a přitom to ještě zahrála. To byla taková velká škola od těchto těch lidí. Proč si na mě vyplazovala jazyk? Královno. Jsi taky vypadal dobře na pioníru jako tamanský král. Já ho přímo vidím, jak vešel do ateliéru a zavolal. Bohdalko, pojď sem, něco ti musím říct. No a samozřejmě to byla ve většině nějaká ptákovina, který já jsem se musela zasmát. A on miloval smích, on se díval na život z té veselější stránky. Tak, poušku, tady to je, nezlobte se, já mu dám napřed, víte. On by měl strašný strach, že na něj nezbyte. Sobák velice často a rád improvizoval ve svých rolích. A měl samozřejmě spoluhráče, kteří mu to vraceli, se kterými dělal rád, protože věděl, hodím míček a vrátí se mi, je to výborný. Což bylo klasický u Vládi Menšíka. Dobrý den. No, znáte se? No, tak od vidění. Tak se stalo, že se začalo tradovat, že Menšíka a Sováka dohromady obsadí jedině režisér Sebevrah. Jak to, že nemáte špenát? Což nebylo jenom v tom, že si vraceli míčky, ale to bylo i v tom, jak komentovali potom všechny věci, které se udály mimo, v technice, o pauze. A Lír mi kdysi řekl, my jsme se vždycky těšili, už jsme vyhlíželi, až oni dva přijedou, protože to byla taková legrace obrovská. To prostě byl jeden for za druhým a oni si to vraceli, ty míče, a byla to krása. Pozor, teď! Co to děláte? Dětku. Příšerné chování. Prosím vás, ještě vyplácí se tady na počtovní. Miloval improvizaci, proto si tak rozuměl s panem Berichem a proto je uspořená Libra taková, jaká je. Že to je taky improvizace větší části. Prosím vás, ještě vyplácí se tady na počtovní spořitelní výšku. Tak já jsem nezažil film, ve kterém by se mi Sovák nelíbil. Vždycky se to zostil na jedničku. Zaujal mě samozřejmě v uspořený Libře. Vždycky to byly herecký koncerty. Stelinka ta byla zničená, protože říkala jsem, nikdy nevěděla, co oni řeknou. A ještě k tomu nám docházel materiál. Kdybych napsala dopis a poslala ho tak, aby ho vybrali ze schránky v 19.59, došel by do Tararinka Patamu v pátek před 12 hodinou 54 minut, prosím vás. Já se obávám, že vám tenhle dotaz nemohu zodpovědně... Já vám to prostě nemůžu říct. Pardon. Šestkrát perlo rodky, ať jsou ty dámy krotky. A znova whisky s ledem, a dámám Hennessy. A trochu popojedem, a blízký je náš cíl. Můj film číslo jedna, kde mám svý herce, nejoblíbenější jsou Světáci. Toniku, nedělej posudu. Nebo pak ostudu, nebo dám do držky, je pták. Původně teda film drobnej, který ani neměl být udělaný, protože se nezdál. A podívejte, dneska je to komedie, vlastně bych řekla číslo jedna. A všichni jsou tam báječní, je to nádherná věc. Tak, už to vrchní neste, záležet dejte si.
a třikrát whisky s ledem a ještě Hennessy a šestkrát perlorodky, ať jsou ty dámy krotky, ať trochu popojedem a blízký je náš cíl. Byla s ním teda radostná spolupráce, až taky jako mnozí velcí herci, byl skutečně herec invenční, takže postavu si důkladně prostudoval, přečetl scénář, zavolal mi, sešli jsme se někde v kavárně a on už měl vpisky, kdy si upravoval dialogy, jak vždycky říkal, když já si to musím udělat do huby. Kde se tady vzala, to mám tak rád, tady zrovna dneska, když dělám daně. Ukázalo se teda, jak diváci toho Sováka mají doopravdy rádi, jak ho mají zažitýho a jak ho dáli se to tak víc nadneseně, takže ho diváci milujou. A já jsem ho miloval proto, protože když jsem ho obsadil, tak jsem věděl, že je to prostě obsazení naprosto jisté a šťastné. Vy jste rozmetal celou evropskou špionážní síť. To já prosím přiznávám. Dnes v unikátním dokumentu o Jiřím Sovákovi ještě uvidíte. Jiří Sovák byl ženatý celkem třikrát. Svou třetí ženu Andulku zahrnoval celý život láskou a humorem. Sovák ve své přímočarosti mě šokoval a zároveň přitahoval. Z prvního manželství měl Jiří Sovák syna, též herce Jiřího Šmicra. Co se stalo, že vztah otce a syna byl na bodu mrazu? Měl svůj názor, Jirka, a ten prosazoval, no a ten syn měl svůj názor a nebyl schopen ustoupit. Proč spolu do konce Sovákova života nepromluvili? To jsou lidi, kteří jsou naprosto diametrálně rozdílní. Absolutně. Sledujte nás! Jiří Sovák byl ženatý celkem třikrát. Z prvního manželství měl syna Jiřího, který se narodil v roce 1949. Ten však tátovi, nespoutanému bohémovi, nikdy neodpustil, že odešel od rodiny. Svou třetí a poslední manželku, o níž mluvil jako o osudové, potkal Jiří Sovák až ve zralém věku. O mnoho let mladší učitelku Anu, které říkal Andulka, poznal coby podnájemník v domě jejich rodičů. Nějakými tajuplnými akcemi prostě se dopídil, že tam teda budou mít moji rodiče volnou místnost. On se dostavil další den, já jsem byla doma, on říkal, prosím vás, mohl bych si sem dát vůz? V té době už přece jenom běžel na plátně, tak jsem si říkala, vůz, tak to bude nějaký krásný auto. A on přihrčel v něčem naprosto neuvěřitelným. To byla Zetka Hurvínek. Auto, který příšerně vypadalo, ale dneska by za něj byly dva Mercedesy pravděpodobně. A já jsem ho začala podezřele často potkávat. Neutíkej, Rozálinko. Jedna přede mnou utíkala, potom mě ještě ráda kousala do ucha. Budeš mě taky kousat do ucha, co? Já nekoušu, já škrám. A moje mladší sestra mi řekla, hele, ale on mi říkal, jestli by si s ním nešla někdy jako na večeři. No, moje matka dostala hysterický záchvat, pochopitelně, protože Sovák rozvedený. Vidíš, jak je to krásné, když je člověk ženatý. Jíš, kdy se ti zachce, napiješ se, kolik se ti zachce. A hlavně víš, že existuje člověk, který tě miluje. Tak. Sovák mě uchvátil tím, že byl úplně jiný než ostatní lidé. Naprosto, ve všem. Já jsem byla ovlivněna svou profesí, byla jsem budoucí kantorka, měla jsem v oboru filozofii, češtinu, historii, dějiny, umění, tudíž vědy, které vás vedou spíš k vysokému estetičnu. A Sovák ve své přímočarosti mě šokoval a zároveň přitahoval. A imponoval mi tím, že nikdy neudělal to, co bych čekala. Mě to strašně zajímalo. A zajímalo mě to celých 40 let, kdy jsme byli manželé. Tak zvonku to tak vyzeralo, že on je dominantní, že to ten dvoumetrovej, že jo, chasník. Pozor, slečno, abych vás nekous. Hlavní slovo tam měla ta křehká Andulka.
protože to s ním uměla. Ona věděla, jak na něj. Ona prostě mu rozuměla a on si ji vážil. On byl takovej vysoký, byl rasantní, ale současně byl velice poetický. On psal dokonce i básně, samozřejmě nejvíc na svoji ženu Andulku. A ta mu to vracela neuvěřitelnou péčí, jak ta pečovala o toho Jirku. Já si pamatuju, že na natáčení jezdil Jirka vždycky s taštičkou a v tý měl schovanou svačinku. Ona, Andulka, byla takovej jeho, bych řekla, životní maják. Andulka Sováková měla velký problémy s bohemskou etapou svého muže Jiřího, protože se jí nevracel dlouho domů a ty flámy jsou vyhlášený. Kluci moji draží! A já mám jenom ráno, že jste tady takový prýma lidi. A můžete se na mě všechno obrátit, já vám. On má takový ty nádherný bonmoty, který se dostali i do filmu, jak říká, platím celý daně, chci celýho esembáka, jak tam přijde ten malý esembák. Ale spoustu jiných věcí, to je ze života. To je z těch vináren, kaváren, kdy nepřišli 14 dní domů. Napijte se, to vám udělá dobře. Co to je? To je víno. Andulka tenkrát asi měla dost jako krušný živobytí s velkým hercem a ona, že jo, kantorka ve střední škole, ale vydržela. A zase Sovák říkal, vydržela. Věřila staříčkovi osudu, že jednou svého štěstí a ráje dojde. Nyní je v ráji, ráje si valně neváží. Přijde! Nazdar! Nazdar! Václav Vovlíček mi vyprávěl, jak strašně posloužil filmu Pane, vy jste vdova. Třeba ten Ford s tím, jak se kouká z lože, tamto širné představení a ptal se, co nás stály lístky. Zavři oči v rouku. Ale co nás stály lístky? Nic. Ještě že tak. Vlastně to je taky jeho Ford, ještě že tak, jo. Takže on vlastně tam dokázal vnášet spoustu vtipů. Co budete dělat? Nic, klid. Vydechnu. Nadechnu, nedýchat. Točili jsme to na jednom místě, někde za Roztokama, kde si produkce pronajela statek. My jsme točili třeba scénu Lepkospy. A to jsem si myslel, že tuhle scénu nedotočíme. Střep čela, že? Jemná vlnka určité dobrodušnosti, která hraničí až s jakousi rozverností, bych řekl. Seděl jsem na židli, oni stáli nade mnou a propátrávali mojí kebuli. Jenomže neustále ten text lehce pozměňovali, ale velice vtipně, takže vždycky někdo na place vyprsknul. Povím pohledem, vidím, že vaše diagnoza je naprosto chybná. Už tady prosím, jenom chci se podívat. Tady ten sosovitý pahrbek jasně přece charakterizuje určitou touhu po majetku, smysl pro destruktivní činnost, že? A to došlo tak daleko, že pan Roháč všechny lidi vyházel z placu. A můžu říct, že v tu chvilku já jsem myslel, on je to možná i na tom obraze vidět, já jsem myslel na největší katastrofy a na největší nehody, které mě v životě potkaly a které mě můžou potkat. Asi to mám ve očích tam, protože jsem se bránil tomu, abych to neskazil, aby konečně ta klapka mohla být hotová. Byla to paráda s nima. Tak nastanou. Půl roku života na těch písařích, to byl nejkrásnější úsek mého uměleckého života s tebou. Páč, my jsme se těšili jeden na druhýho. Já jsem rád, že jsem žil v Sovákově době. Natáčení seriálu Byli jednou dva písaři se díky improvizaci Sováka s Horníčkem stalo velkým svátkem pro všechny zúčastněné. Tuto pohodu ale bohužel přerušila tragická událost,
Miroslavu Horníčkovi se přímo před jeho očima v místě natáčení utopil v důsledku epileptického záchvatu 21-letý syn Jan, student FAMU. To, co se tam odehrálo, že zemřel Horníčku jediný syn, tak myslím si, že do života zpátky Horníčkovi pomohl Sovák, který ho vzal pod svý křídla a ty první dny ho neopustil. Pořád vymýšlel, co by se mohlo udělat, jak jinak by se mohla tahle scéna doplnit, nebo co by se mohlo režisérovi nabídnout. A tím ho vlastně neustále udržoval ve věci. Vůbec nedovolil, aby se věnoval nějakým truchlením. Když jsem dělal svého času takovou anketu o nejlepší český seriál, tak mi zcela pro mě překvapivě zvítězil seriál Byl jednou jeden dům. Chci to? No! Kolik tam máš nábojů? 7. No to není moc. No jeden jsem měl pro Hitlera, když teďka sepeněl, tak vlastně 8. Ale když se nad tím zamyslíte, tak tenhle seriál Byl jednou jeden dům má naprosto všechno. Vynikající scénář, skvostné herecké obsazení, opravdu. Skvěle režírovaný, nadčasový. A zase to bylo v té době, kdy si ty lidi té práce vážili a kdy opravdu hrát v televizi něco znamenalo. To je nádhera. To je přece nádhera, co? Když má to hlavě hlavě, jo. Spolehlí, čuně, to se. Jeden ze seriálů, které točil nesmírně rád, byli Chalupáři. Točili se blízko Příbrami, ta vesnice se jmenovala Višňová a jmenuje se dodnes. Díky Chalupářům se velice jaksi zvedla. No za Miluško, co pak mě neseš? Ternice. No to vidím. No. A za co? Za tu pračku, jak jste spravil babičce. Mě bylo 5 let, když jsem točila Chalupáře. Myslím si, že jsem se ho manilinko jako děcko bála, že na mě spíš působil jako plný respektu, že spíš jsem otravovala třeba paní Helgu Čočkovou a nebo pana Hlinomaze. Ty jsem prudila, těm jsem lezla po klíně, tahala z nich bombóny a tak, ale myslím si, že jako panu Sovákovi bych si to instinktivně už tenkrát jako malinká holčička nedovolila. Ne, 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 to je drahý špás, to je, to si vemu sám. Tohle taky, to jsem, to jsou ty kanadský věci, tohle, ty se tady píčíš, pomoc má mě nějak, sakra. Dobrý, jo, počkejte, neuklidněte se, nebuďte tak nervózní, sakra. To byl pohodový seriál, vynikající. Točili rád, všichni je točili rádi. Na těch Chalupářích je to přece vidět. Přepadová kontrola, to jsem já, soboty, neděle na čochatu. A byl furt v Lufce, celá republika mě byla plná. Mě vyprávěl pan režisér František Filip, že jemu se do Chalupářů moc nechtělo. Že ten scénář mu přišel takový neúplně pevný, taková trošku laciná zábava. Jenomže v těch 70. letech, jak přišla ta silná vlna zákazů, tak spousta těch špičkových tvůrců nesměla točit. A oni ten seriál vzali za svůj, takže tak ho dokázali dovybavit svými životními zkušenostmi, svými postřehy, svými vlastními vtipy. A proto ten seriál dopadl dobře. Pan režisér Filip právě říkal, že to je jedno z jeho největších životních překvapení, že opravdu se mu do toho seriál nechtělo a že dneska je to jeden z jeho nejúspěšnějších seriálů. Pak, tak byste se nestyděla dát těm nevinným dětem tyhle poslizný vinečky. Kupte si čokoládu. Jiří Sovák byl neuvěřitelně přirozená bytost i herecká osobnost, že se nikdy necpal do žádného žánru, že vždycky zůstával svůj, že hledal humor i v situacích, kde by ho jiní nikdy nehledali. Lenice nefunguje, dopraváři nejdou, tak co mám dělat? Dáky dva energiky a knihu stížnosti. Rovnicou jedné neznáme 5. Nedodání rysu 5. Fyzika. Rovnováha na páce 4-. No vidíš. Jak si to? Když jsme pro něj psali Marečku, podejte mi pero s Láďou Smolekem, tak jsme to skutečně psali, aby to mohl on říkat. My jsme si při těch dialozích říkali, co by mu asi, jaká věta slušela. Ale když došlo potom k natáčení, tak jsme si uvědomili, že my dva jsme jiná generace, než ta generace
těch žáků, jako byl Kemr, Sovák a ti další. Čili oni se s námi po natáčení nějak nebavili a nešli jsme s nima do hospody. Byli jsme pro ně mladí cucáci. Bíjem, omříš ducha lvy a my jí rozbijem. Skřítkové pesaři, vylezte z mechu. Práce s ním byla velmi naučná, protože to byl také pan herec s velkým H. Například, když jsme se učili tanečky, kdy napřed tančí pan Sovák se mnou i s Leontínkou a potom nás nechá tančit společně, tak třeba tato scéna se připravovala tak, že místo pana Sováka byl dublér a pan Sovák přišel, až když my jsme to měli všechno naskoušené a jel rovnou na ostr. Děti, to je pan Král a pan Vigo je černokněžník. Opravdický. Když řeknete Jiří Sováka pohádky, tak se mi vybaví historka Václava Vodička, když začínali točit Arabelu. Když už pan Sovák seděl prostě v té kostýmérně, v tom kostýmu pana Viga s těmi vousy a přitáhl si toho pana režiséra a zeptal se ho, ten čaroděj je hodnej nebo zlej? A pan Vodliček mu říkal, já jsem se v tu chvíli vyděsil, že on ten scénář vůbec nečet, ale v tom seriálu je geniální. Nevšimejte si, jeho veličenstvo, je to blázen. A co jste vy? Čaroděj. Aha. Čaroděj. Další inscenace byla z Kapinova šibalství, kde se na place sešel Vladimírek Menšík a pan Jiří Sovák. To mi zaplatíš, skupino, Kapino! Pan Sovák vše poentoval, ale tak, že prostě všem vyrážel dech, jak je vůbec možné, různé jako sociální situace. Počkejte, jak jen se ta příšerná držgrešle jmenuje. Po celém městě je známý jako největší lakomec. Nějak na Ron. Oh. Nebyl to Žeron? Žeron, díky, Žeron. Z Kapinova šibalství to je Molière a potom se skončilo natáčení a pak se začaly omílat záležitosti každodennosti a opět on prostě oplýval neuvěřitelnou vtipností. Tak tahle roztomilá osůbka mi před chvíli řekla do očí spoustu sprostostí. Vztah Jiřího Sováka se synem, hercem Jiřím Šmicrem, byl dlouhodobě velmi špatný. Poslední vlákna jejich rodinného pouta definitivně přerušila tragická autonehoda, při níž mladý Jiří na konci 70. let pod vlivem alkoholu usmrtil chodce. Otec Sovák syna Šmicra prý od té doby zcela zavrhnul. Ještě před definitivní roztržkou se však spolu objevili ve slavné komedii Marečku podejte mi pero nebo seriálu Chalupáři. Po Sovákově smrti však Šmicr otci ani nepřišel na pohřeb. Nemohl by si pouštět ty detonace až po jídle? Vy jsme tady jak na frontě. Víte, já tohle nechci komentovat. Snad k tomu chci říct to, co jsem řekla už mnohokrát. To jsou lidi, kteří jsou naprosto diametrálně rozdílní. Absolutně mají jiný vztah k hodnotám, jinou životní filozofii. Oni prostě jsou každý na jiné světové straně. Čemu se rovná logaritmus součinu? Logaritmus součinu se rovná součtu logaritmu jednotlivých. Ale tati, činitelů. Když jsem řík činitelů, jak jsem zjív, tak to sdělo jako členů. No zkus zjívnout a říct činitelů, no. Tati, nepodváděj. Měl svůj názor, Jirka, a ten prosazoval, no a ten syn měl svůj názor a asi nebyl schopen ustoupit. S tím nic nenaděláte. Víš, já si slibuju, že až já budu mít děti, já se nikdy nebudu stydět přijít a říct. Hele, Pepiku. Ne, Pepika, ne, Jirko. Tak, hele, Teofile, nejdou mi rovnice o dvou neznámých. Vysvětli mi to. No? A on mě to vysvětlí. Jistě bych byl rád, kdyby měl syna, se kterým si rozumí. Nestalo se. Rozešli se a myslím, že ani jednomu z nich to nezlomilo srdce. Dokonce jsem já pojal takový určitý podezření, že já mu Jirku Šmicra, teda jeho syna, nahrazuju jako syna. Teď abych lítal a vysvětloval.
jako bych neměl svých starostí dost. Ať prosím tě, nekřič. Dobrý den. Nazdar. Což je mi do jisté míry líto, ale za to já jsem nemohl, já jsem to nespůsobil. To je, oni měli nějaký atavizmy mezi sebou, nevím, kde to vzniklo. Mimochodem, co bok to bylo zač? To, čím si mluvil odpoledne na rohu, to byl kluk anebo holka? To oblíkal jak blázni. Prosím tě, co proti němu pořád máš? Nic, nic. A od této chvíle se o něj nestarám. Ať roste třeba jako dříví v lese. Pojde na tu palici, se češe jako v opice. To jste to samý, já už jsem sitej. Tak samozřejmě, že se to vědělo, že se nějak takovým způsobem nějak nemusejí. Ale co se mezi nimi stalo, to vědí jenom oni dva. Dnes ještě uvidíte. Ke konci života ho velmi pohybově omezilo zranění po těžké autonehodě, kdy dokonce hrozilo, že už nikdy nebude chodit. Mě volala policie, sdělili mi, váš muž se stal obětí dopravní nehody a zavěsili, což bylo velmi taktní od nich. Osudnou se mu stala další zlomenina, kdy mu při pádu na terase praskl krček stehenní kosti. Proč se po operaci neprobral z narkózy? Odoperovali ho velmi úspěšně, ale když ho dali na ten pokoj, tak mu selhal vlastně organismus celý. Sledujte nás! Jiří Sovák byl stejně jako jeho někteří herečtí kolegové několikrát nominován na titul Národní umělec. Pokaždé se ale do cesty tomuto ocenění, které je dnes především spojováno s minulým režimem, připletl nějaký jeho průšvih nebo vtipný výrok. Jiří Sovák si totiž velmi rád dělal srandu nejen z tehdejší politické situace, ale také z veřejných činitelů. Tamhle na mě někdo divně pořád kouká. Kde zas, prosím tě? To bude asi nějakej tajnej. To víš, teď nás musí hlídat. Nelze ho zařadit do kategorie takových těch revolucionářů za každou cenu. Ale on nesnášel blbost. Lojzo, přece to nebudem brát vážně. Moment. Hej to sem. Jen klid, soudruhu. Hele, když mi nevěříš, tak mi neříkej soudruhu. Samozřejmě, že se mu na tom systému nelíbila šílená spousta věcí. A on proti tomu bojoval svým životním stylem. A on když narazil na blbce, tak mu sdělil, že je blbec. Omalený a když něco řekl a někdo mu říkal, prosím tě, tohle to neříkej, tak Jirka říkal, já vím, když tahle ta republika je celá proudávaná. Vymyslel si pro to speciální slovo. Já se vám musím přiznat, že jsem trošku jaksi temperamentnější povahy, tak to je jako výbušnější. A hlavně, když narazím na nějakou neznalost nebo nevzdělanost. Neznalost, ano. Tak se neovládnu a mnohdy dojde k takovým společenským fopa. No dobře, a co já s tím mám, jak sice? Víte, třeba jim jednou zvedli daně. Pomožte lidi, prosím vás, byl jsem pokradený, jsem hloupen. Bylo kumštíře se najednou objevilo, že budou mít progresivní daň. Tak je svolali a sdělili v tomu obrovskému shromáždění těch šíleně naštvaných lidí, že to je ve světě normální. A že paní Taylorová dostala sice téměř 2 miliony dolarů za Kleopatru, ale milion z toho musela zaplatit na daně. A bylo ticho, samozřejmě ohromující ticho, protože na to
co kdo má říct, zvedla se ruka Sovák. Stal a řekl, když mi dáte 2 miliony dolarů a z toho strhnete 1 milion, budu mlčet, protože mi zůstane 1 milion dolarů. Ale když mi dáte hovno a ještě ho přepůlíte, tak akorát smrdí. Schůze skončila. To jsou ale poslední peníze, co od nás vláda dostala. Před Vánocemi roku 1983 měl Jiří Sovák autonehodu. Protože trochu bloudil, vystoupil z vozu a šel se podívat na ukazatele. Na Velvarské křižovatce ho poté srazil neosvětlený automobil. Měl vyražený obratel a několikanásobnou zlomeninu nohy, včetně otevřené zlomeniny stehenní kosti. Operace, při které hrozilo, že Jiří Sovák už nebude chodit, naštěstí dopadla dobře. Bohužel se jeho pohyblivost zhoršila, což se odrazilo také na jeho další herecké kariéře. Mě volala policie, sdělili mi, váš muž se stal obětí dopravní nehody a zavěsili, což bylo velmi taktní od nich. Naštěstí v zápětí volal Vladimír Menšík, který to uvedl na pravou míru. Řekl, že opravdu teda ho srazilo auto, ale že ho vezou do nemocnice. Ten jeho pohled, o kterým mluvím, který měl na všechno, se objevil i v téhle chvíli. Jeho odvážejí na lůžku, ví, že ho budou operovat. Má opravdu velmi těžká zranění. A on se na mě podíval, jak tam opuštěná stojím na té chodbě a zápasím se slzama a říká, Andulko, buď klidná. Všechno dobře dopadne, lidi byli báječní. Dávali mi kabáty, sundavali, udělali nosítka z dopravních značek. Ještě, že to dopadlo takhle. Ta noha nevypadala vůbec jako noha, to bylo strašlivý. A on dokázal v tuhle chvíli do mě vhodit ještě tu sílu, kterou v sobě nesl. Takže ho tedy odoperoval geniální doktor Počkupka, protože to se stalo v pátek a já jsem tam směla už neděli. A on ležel na tom lůžku, měl zafačovanou celou tu nohu, že měl ještě naraženou páteř a tadyhle něco zlomeného a hejbal prstama u té nohy. Víte, co to bylo za nádherný pohled, přestože mu koukali z toho fáče jenom ty prsty. Takže jsem věděla, že bude vyhráno. Velký zájem je o tu americkou nabídku. Chtějí od nás odkoupit 100 kusů bambinota, já nevím. Je to správné? Vyrábět bambinoty ve velkém? A proč ne? V této situaci dotáčel bambinota a on v sedě, protože byla smlouva s Němcem a kdyby se to prodloužilo, tak bychom platili šílený penále. Muselo ho to šíleně obtěžovat, bolet. Já jsem tam za ním na ty kavky jezdila, viděla jsem ten pot, jak je mu zle, ale on to na té židli skutečně dotáčel, dodělal to do posledního momentu. A co mě na tom tehdy tedy nepříčetně rozčílilo, že se objevil kolega, který udal, že Sovák, ačkoliv má neschopnost v divadle, jezdí na kavky točit bambinota a má k dispozici sestru a sanitku. Jak si to ta Bulovka mohla dovolit? Proti mě se připravuje nějaké spiknutí, atentát. To tenkrát bylo, že jo, jako když je někdo nemocenský a šel by pracovat, tak to bylo trestný. Takže Jirka to řešil tak, že odešel do důchodu. A tím pádem jako z Národního divadla, aby mohl prostě točit tenhle ten nějaký seriál. Posledními velkými rolemi Jiřího Sováka byly například seriály My všichni školou povinní a Létající Čestmír nebo komedie Zralé víno a Mladé víno. Nelehkou životní situaci mu pomáhal řešit další z jeho velkých kamarádů a bohémských souputníků Vladimír Menšík, který Sováka, jemuž říkal král fóru, sebou zval na zájezdová představení. Úplně poslední filmové role Jiřího Sováka byly drobnější úlohy ve filmech Kolja nebo Návrat ztraceného ráje. Víš, co říkal jeden jasnovidec z Krkonoš? Že to letos praskne. No, to říkají už 40 let. Potom úrazek, a když odešel z divadla, tak měl spoustu práce, ku podivu. Točil a měl pořad s Vladimírem Menšíkem. A on začal jezdit s tím pořadem velice brzy, když se vrátil z nemocnice. M-
on musel pracovat. To byl člověk, který byl tak nabitý energií, že nebylo možné ho držet doma a aby nic nedělal. To by ho zabilo. A vím, že Vladimír tehdy zařídil, že on měl sám pro sebe tehdy, to byla 603 nebo 613. Takže on ležel vždycky vzadu, dojel na to vystoupení, tam odbelhal. Člověče, máte vy vůbec s někým slitování? S Vladimírem udělali ten svůj pořad a zase ho ta 613 odvezla zpátky a fačovala jsem do priznicu po každý tu nohu, aby zase se dostala aspoň do původní podoby. Ale nechtěl přestat pracovat. Pracoval dál. Máme nejvyšší čas, za hodinu startujeme. Jen klid, včera jsem to... Takovou, jako, ne, byla to pocta, že jsem jela pro tu urnu a vezla jsem ji do té jeho milované chatičky, k jeho milované ženě a no, to přeci měl samozřejmě dělat jeho syn. Divadelní představení, ty se uchovávají pouze v paměti. Já ho budu mít v té hlavě do smrti. A co se týče povědomí vůbec, myslím, té divácké obce, vemte si, kolik nádherných bijáků on natočil, ať to byli ty písaři, ať to byli chalupáři, ať to byli světáci, ano. To jsou filmy, já si myslím, že ty prostě nezestárnou, že odolávají módě a času. Zanechal po sobě úsměv, smích. A kde pak máme nosánek? Tady. A kde máme bušinku? Tady. Je ono, ještě ty to mouška. Život je takovej všelijakej a každý má, nese si ten svůj kříž a má všaký a upínáte se k tomu, a co bude v televizi, co bude, a bude Sovák. Mně se zdá, že ten humor se žene někam jinam, kde ten Sovák ho nechtěl mít. Chtěl humor, který jde do života, ze života a je to pravdivý a je to k věci úderný a veselý a dokáže to lidi pobavit a zesmát. A to on uměl. Kroupa, půjč mi kružítko. Vidíš, že ho potřebuju. Tu máš, obtáhni si 5 korun. Já, když si na Jirku vzpomenu, tak se začnu neuvědoměle usmívat. Jirka tady pro nás zanechal po sobě úsměv. A to si myslím, že od herce to není vůbec málo.
Na tvý zdraví, nebo nechceš se napít na svý zdraví? No já bych velice rád, ale snad mimo záběr, aby zase nějaký dopisy nebyly. To je rybízovej mož, to můžeš mít.